První lednovou neděli se v sále Dělnického domu uskutečnil novoroční koncert Tamburašského orchestru Brač. Téměř stovka diváků tleskala nejen Tamburašskému orchestru, ale také dětskému mandolínovému orchestru Žiarinka ze slovenské Nesluše. Stejně jako v loni připravil pro své příznivce Tamburašský orchestr Brač novoroční koncert. Do programu si letos pozval slovenský 40členný dětský mandolínový soubor Žiarinka z Kysucké Nesluše. Soubor byl založen před 10 lety. Kromě koncertování na Slovensku účinkoval také v zahraničí. Mezi ty nejvýznamnější patří hudební festivaly v Polsku, Srbsku, Německu, ale také v pražské Lucerně. Repertoár tvoří lidové a populární písně, nezaleknou se ani hudby od Verdiho, Bizeta či Mozarta. Druhá polovina koncertu patřila Tamburašskému orchestru Brač, který dirigoval Miloš Groman. V loňském roce se zúčastnili studénečtí tamburaši dvou zahraničních festivalů, a to v bosenské Banja Luce a v černohorském Bielopolje. Doma koncertovali v Kutmarovicích, v Havlíčkově Brodě, Brně a ve Zlíně. V současné době připravuje orchestr koncertní program na květnové Balkánské dny kultury ve Studénce. Těch se zúčastní také 6 tamburašských orchestrů z Balkánu.